Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 5.5.2020 a vy uslyšíte Bleskové zprávy ze studia Kladno. V první části se podíváme do koronavirového světa, poté přejdeme na informace od Boženky Whitingerové a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Tak jdeme na to. Jak vypadá koronavirový svět? Celkem je 3,583,055 osob s prokázanou nákazou a zemřelo 251,537 lidí. Jak to vypadá u nás v České republice? K současné hodině je prokázaných 7841 lidí a zemřelo 252 našich spoluobčanů. Ve světě to vypadá trochu jinak. Spojené státy jsou zatím nejvíce zasažené. Mají potvrzených 1,180,375 případů a zemřelo tam 68,922 lidí. Na druhém místě je Španělsko, kde je nakažených 218,011 osob celkem a zemřelo 25,428 lidí. Na třetím místě Itálie. Pozitivně potvrzených případů je 211,938 a zemřelo 29,079. Na čtvrtém místě Velká Británie. Pozitivně potvrzených 191,832 lidí a zemřelo 28,809. Dále je Francie na pátém místě, kde je potvrzených případů 169,583 a zemřelo 25,204 lidí. Za Francií na šestém místě je Německo, kde je 166,152 potvrzených případů a zemřelo 6,993 lidí. Za Německem se nachází Rusko, které se vyšplhalo na celkem sedmou příčku. Je zde 145,268 pozitivně potvrzených a zemřelo 1356 lidí. Za Ruskem je Turecko na osmém místě, kde je 127,659 potvrzených případů a zemřelo 3461 lidí. Dále následuje Brazílie, kde je 108,620 pozitivních případů a zemřelo 7367 lidí. A poslední desítce je Irán, kde je 98,647 pozitivních případů a zemřelo 6277 lidí. Takže takhle vypadá první desítka. Za Iránem následuje Čína, pak Kanada, Belgie a tak dále. Doufejme, že počty nakažených nebudou stoupat, že se ustálí a že se co nejvíce lidí uzdraví. Jinak tady mám takovou rychlou informaci, a sice je to o tom, že vědci z Izraele izolovali protilátky a vytvořili očkovací vakcínu proti koronavirusu. Nyní si nechávají očkovací látku patentovat a hledají výrobce na masovou produkci. Izraelský výrobce podle NTV ukončil v uvozovkách hon za očkovací látkou. Tak co k tomu dodat? Globalisté se určitě radují, že budou vydělávat velké peníze ve farmaceutickém průmyslu a o tom to je. Tak jdeme dál. V další části na nás čeká svodka od Boženky Whitingerové, která je ze 4.5.2020 z nočních hodin, tedy z pondělí. Vždyť to oni dříve nakazili celý svět. USA znovu označuje Čínu za viníka vytvoření a šíření koronaviru. Kromě toho Pompeo znovu obvinil čínské úřady z pokusu utajit část informací o šíření koronaviru.
Ve státní důmě komentovali strategii Běloruska v boji proti koronaviru. V posledních dnech roste počet nemocných koronavirem v Bělorusku v průměru o 800 až 900 lidí denně. Strategii Běloruska bude možné hodnotit až podle výsledků, tedy zhruba v červenci. V Austrálii došlo k nárůstu nemocnosti COVID-19. Změny karantény mají vliv na epidemii. Lidem dovolili chodit na návštěvy ve skupinách po dvou osobách. Otevřely se parky, pláže, znovu začaly pracovat realitní kanceláře. Ruský ministr zdravotnictví informoval o možnosti zavedení pasu imunity proti koronaviru. Detaily Michail Muraško zveřejnil v interview v televizní stanici Russia 24. Lékaři informovali o nebezpečnosti koronaviru pro mladé pacienty. Postěžovali si, že lidé se kvůli pandemii neochotně obracejí na oddělení neodkladné pomoci. USA si koronavirus za jediný den vyžádal stejný počet obětí jako teroristický čin z 11. září 2001. V USA byl zaznamenán nejtragičtější den za celou dobu epidemie. Jak v Evropě zmírňují karanténu? Země Evropy postupně začaly rušit karanténní opatření v závislosti na epidemiologické situaci. USA se vydali na válečnou stezku, v Radě federace komentovali Pompeova slova o utajování situace s koronavirem v Číně. Jde o to, co USA hodlají z tohoto konfliktu získat. Ukrajinské ministerstvo zdravotnictví komentovalo informaci o prospěšnosti alkoholu v boji s koronavirem. Připomněli, že 70% zemřelých na koronavirus mělo doprovodná srdeční a cévní onemocnění. Odplata. Ukrajinští vojáci, kteří ostřelovali Luganskou republiku, byli zlikvidováni výbuchem. Vyplývá to ze zprávy o vojenské situaci v Luganské republice. Lidé už začínají krást jídlo v obchodech. Jak karanténa ovlivňuje zločinnost na Ukrajině? Země může očekávat prudký nárůst zločinnosti kvůli masové nezaměstnanosti a nedostatku peněz. Nebezpečná cesta. Zázračný sirup proti koronaviru z Madagaskaru. Preparát údajně úspěšně používají na Madagaskaru. Objednal si ho pro sebe a sousední země prezident Guinei Bissau. Ukrajinský hladomor dělí národ na dvě části. Státní výbor pro vyšetřování by měl dokázat, že peníze ukrajinského lidu, které jsou na něj utráceny, jdou na správnou věc. Zatím nikdo nikoho nezavírá do vězení, ale materiál se postupně shromažďuje. Sýrie, turecké přípravy k anexi. Severozápadní Sýrie se stávají každým dnem zřejmější. Iniciátoři odchodu Oděsy z Ukrajiny pohrozili režimu zbraněmi. Kvůli možnému odchodu Oděsy z Ukrajiny hrozí v zemi další ozbrojený konflikt. Konflikt vojáků Ruska a USA v Sýrii. Američané ustoupili, vojáci Spojených států se pokusili vybudovat nové opěrné body v místech, kde jim to zakazovaly uzavřené dohody, byli přinuceni se stáhnout. Všichni jste potenciální neboštíci. Primář se obrátil na obyvatele moskevského regionu. Situace v souvislosti s epidemií koronaviru v Rusku zůstává alarmující. Nesmrtelný pluk v Doněcké republice. Jak se ho zúčastnit? Letos se ve světě nebudou konat masové pochody nesmrtelného pluku. Doněcká republika se připojuje k organizaci průvodu v Rusku. Pro účast je třeba zajít na některý z portálů organizátorů.
Vladimír Parasyuk přiznal, že 20. února se svými spolupachateli střílel na milicionáře na Majdanu. Aby se z odpovědnosti nemohl nikdo vyhnout, střídali se o jednu zbraň. Za prezidenta Porošenka ho před vězením chránil generální prokurátor Jurij Lucenko. USA počítají s tím, že vakcína proti COVID-19 bude hotová do konce roku. Trump prohlásil, že američtí virologové a farmaceuti vytvoří vakcínu proti koronaviru nového typu do konce roku 2020. Nácvik letecké části přehlídky vítězství v Moskvě. Termín přehlídky byl prozatím odložen na 24. června. Rusko čeká období nošení masek, tedy asi roušek, říká lékař. V budoucnosti bude nošení ochranné roušky nejspíš zcela běžnou a všední záležitostí. Nebývalý nárůst. Rusku přibylo za jediný den 10,5 tisíce nových případů nákazy COVID-19. Celkem je v zemi zaregistrováno 145 268 nemocných v 85 regionech. Na Krymu jsou přesvědčeni, že Schröder vyhrál sázku s velvyslancem Ukrajiny o navrácení Krymu Ukrajině, prohlásil to zástupce předsedy Veřejné komory Krymu, politolog Aleksandr Formančuk. Žádný prezident Ruska nic takového nedopustí. Zelenský zmírní karanténu pro Ukrajince v den Doněcké republiky. 11. května je výročí referenda, které se v Donbasu slaví jako Den republiky. Polský prezident Andrzej Duda odchází z funkce, píší média. V důsledku epidemie se Polsko rozhodlo provést volby online. Došlo k výbuchu v Doněcku. Dříve souzený muž, narozený v roce 1974, odpálil granát. Jedna osoba zemřela, dvě utrpěly střepinová poranění. Muž byl zadržen, probíhá vyšetřování incidentu. Ve středu 6. května svolá Putin poradu ohledně koronaviru a režimu sebeizolace. Během porady, která bude probíhat online, budou vyslechnuta doporučení specialistů. Karanténa na Ukrajině byla přece jen prodloužena do 22. května, ale jsou tu drobné detaily. Zmírňování omezujících opatření začne podle plánu už od 11. května. Smrtka s kosou a morový doktor přišli k Američanům a Britům. Na pláže a do klubů chodí Američany strašit osoba v kostýmu smrtky. Jde o reakci na předčasné zmírňování ochranných opatření. Na koronavirus může zemřít 1,2 milionu Ukrajinců, tvrdí Kličko. Premiér Denis Šmigal namítl, že situace v zemi se vyvíjí spíše podle měkkého scénáře. Posun přímo tektonický. Němečtí poslanci požadují stažení jaderných zbraní USA z území Německa. V německé vládní koalici se rozhořel velký spor ohledně účasti Německa v procesu jaderného zadržování. V podmínkách karantény je na Ukrajině o třetinu méně vražd a o polovinu méně loupeží a krádeží, informoval o tom ukrajinský ministr vnitra Arzen Avakov během mimořádného zasedání vlády. Lukašenko prohlásil, že se nezbláznil a Bělorusko se vnitřně zorganizovalo pro boj a konečné vítězství nad koronavirem. Prohlásil to během videorozhovoru s moldavským kolegou Igorem Dodonem. V Doněcké republice bude zavedena trestní odpovědnost za šíření nepravdivých informací o koronaviru. Příslušné dokumenty budou poslány k podpisu nejvyššímu představiteli Doněcké republiky a začnou platit dnem zveřejnění na oficiálních stránkách Národní rady. Úplné zrušení karantény povede k šokujícím následkům, varuje Zelenský. Podle jeho slov nelze karanténu zrušit naráz a bude se zmírňovat postupně.
Na ukrajinské jaderné elektrárně zaznamenali prudký nárůst počtu případů nákazy koronavirem. Byl diagnostikován u 12 pracovníků, polovina z nich už byla hospitalizována, specialisté už jmenovali kontaktní osoby. Maduro prohlásil, že se ho pokoušeli zavraždit žoldáci podporovaní USA. Nedávno venezuelský ministr vnitra prohlásil, že byla odvrácena námořní invaze kolumbijských ozbrojenců na severu země. Pentagon promluvil o hrozbě ze strany Ruska a Číny v souvislosti s koronavirem. Podle slov amerického ministra obrany si Pentagon zachovává bojeschopnost a nadále koordinuje své kroky se spojenci a partnery. Ukrajinská armáda ostřelovala Doněck, byly zraněny děti. Vyplývá to z textu mimořádného prohlášení armády Doněcké republiky. V USA předpovídají významný nárůst každodenního počtu úmrtí na koronavirus. Prognóza Bílého domu se zakládá na statistické modelování hygienického úřadu CDC. Byl zveřejněn celkový pokles příjmů světové populace v důsledku pandemie koronaviru. Obyvatelstvo světa utrpělo sumární ekonomickou ztrátu ve výši 3,4 bilionu dolarů. Všechny země se v dané době nacházejí pod velkým tlakem a ani jedna země nemůže přežít v izolaci, prohlásili v OSN. Světová zdravotnická organizace komentovala verzi USA o umělém původu koronaviru. Prohlášení americké strany o umělém původu koronaviru jsou pouhé spekulace. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky od Boženky Weitingerové a my se podíváme na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Turecko a džihadistická vláda v Libii podepsali dohodu, v níž si dělí zásoby plynu kolem řeckých ostrovů. Vláda samozvaného premiéra Fayze Sarrace, který je prakticky zahraničně politickým mluvčím džihadistických milicí ovládajících úzký pás země kolem Tripolisu na západě Libie. Přes 90% libijského území je pod kontrolou posledního zvoleného libijského parlamentu sídlícího v Tobruku. Většinu země dobyla vojska polního maršála Khalify Haftara, kterého do funkce velitele libijské národní armády ustanovil parlament. Sarrácův režim, který je fakticky tureckým protektorátem, se na malé části Libie drží jen díky vojenské pomoci Turecka, které na podporu džihadistických milicí vyslalo armádní expediční sbor. Prakticky denně turecké lodi dovážejí do Tripolisu, ovládaného Sarrácovci, několik lodí, zbraní a munice, i když to zakazuje rezoluce Rady bezpečnosti OSN, která je závazná pro všechny státy. Hlídkové lodi Evropské unie, které mají na dodržování embarga na vývoz zbraní dohlížet, vždy pečlivě hledí jinam, když kolem proplouvá turecká loď vezoucí zbraně nebo džihadistické posily naverbované z válečných zločinců, kteří předtím řádili v Sýrii. Loutková vláda islamisty Sarrace si ale troufá plánovat spolu s Tureckem zabrání řeckých podmořských ložisek plynu a ropy v mořském šelfu kolem ostrova Kréta. V uvozovkách premiér Sarrace podle včerejší zprávy řeckého serveru L.gr podepsal turecko-libijskou dohodu o rozdělení práv na řecká území. K podpisu mu ji přivezl turecký velvyslanec a od tureckého prezidenta již byla signována. Dalo by se to nazvat parodií na Mnichov 1938. O řeckých ostrovech rozhodují bez řeckých zástupců islamistický prezident Turecka Recep Erdogan a džihadistický samozvaný premiér Fayez Sarrac. Turecká vláda má nyní tu drzost vážně tvrdit, že má na turecká ložiska plynu právo podle mezinárodní dohody. Je to však mnohem vážnější, protože Evropská unie na podpis této smlouvy, která porcuje část území jednoho členského státu Evropské unie dvěma nečlenskými státy, nijak nezareagovala. Turecká vláda oznámila, že do oblasti vyšle vrtné lodi,
které při krádežích řeckého plynu bude doprovázet bojová flotila tureckého námořnictva. Řecko si to nemůže nechat líbit a zřejmě také nenechá. Válka mezi dvěma členy NATO se velmi rychle blíží a Evropská unie dělá, že se jí to netýká, bohužel včetně většiny vlád členských zemí. Nedělám si iluze o tom, že až se bude Turecko chtít domluvit s Grónskem o společném zabrání lázeňských oblastí na západě Čech, že by proti tomu Brusel něco podnikl. Je na čase, aby si země mezi Německem a Tureckem postavili novou obranou organizaci místo NATO. To se ukazuje být ohroženým členům naprosto k ničemu, stejně jako Evropská unie. Vážení posluchači, a ještě tady máme jeden velice horký příspěvek od doktora Ivana Davida. Řecké úřady odhalily, že neziskovky vypracovaly mapové plány invaze migrantů na řecké ostrovy. Starosta města Západní Lebos Maria Veros, který je brigádním generálem řecké armády v záloze, včera zveřejnil mapové plány invaze migrantů na tento řecký ostrov. Řecký server elinatorkika.gr včera přinesl informaci, podle níž mapové podklady silně připomínají plány na vylodění spojenců v Normandii v roce 1944. Vojenský rukopis je na nich jasně patrný. Námořní invazi migrantů do Řecka již podruhé připravují turecké úřady, které si z ciziny přiváží další migranty místo těch, kteří před necelými dvěma týdny odmítli nastoupit na připravené čluny, když viděli, jak dopadly čluny migračních průzkumníků po srážce s řeckou pobřežní stráží. Nejskandálnější na zjištění generála Verose je podle řeckého serveru fakt, že invazní navigační příručky připravili nevládní neziskové organizace působící v Řecku pod taktovkou Úřadu vysokého komisaře OSN pro uprchlíky a Mezinárodní organizace pro migraci. Pracovníci UNHCR požívají výsady diplomatické imunity podle Vídeňské konvence o diplomatických vztazích. Jejich činovníky proto nelze trestně stíhat za špionáž. V migračních neziskovkách zase působí většinou zahraniční občané a jsou kompletně financovány ze zahraničních zdrojů. Nejvíce peněz dávají nadace napojené na Open Society Fund měnového spekulanta George Sereše. No tak tady máme opět George Sereše a celá Evropa, celý svět má zkušenosti velice špatné právě s tímto rádoby člověkem, který se tváří jako filantrop. Vážení a milí posluchači, to je poslední informace dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.